Je připraveno k zahájení prvního poločasu dnešního mistrovského utkání. Dragon Brno, Slavia Praha. Na řízení hlavního rozhodčího Tomáše Tůmy. Dragon do toho. A máme zde trestníkov na domácí. Opravuji, je to trestníkov na hosty. Trestně okopu aut, hladují domácí. Ondřej Kučera. Práce pro Vítězslava do sedu. Minulém ligovém kole naši hosté Slavie Praha podlehli na domácím hřišti Vyškovu 33 bodů. Lepší auty! Pojďte na to, pojďte na to! Zabere, pojďte!
Jeden brno, jeden! Pojď dopředu krok!
a zaberem teďka. Nohy. Je to na nás. Rozhodíme! Hey, what's it? Let it go! Let it go!
Pod pátkou! Na domácím. Víč! Který bude realizován kopem na bránku. Následuje! Následuje! Čas tu, dokud tam vyšel! Někdo tam, kdo tady na střebu. Tady křídlo. Jan Kola. Tevon! Tevon! Radí, hezkej. Stačí. Výhoda nenaškala, ten rozhodský, vím pro domácí. Takže vítěz na to sedlo. Opět mým pro domácí. Kde ty kopačky někdo? Kopačky vemte někdo, nebo to? To nebylo nebo. Očečení zraněného hráče. Jirko! Jirko! Kilian má prý tady někde to. Co? Pěti bodů. Co?
Vítku. Autorem je hráč číslo 13 Michal Jirman. Hosté ze Slávie, kteří vnímají vedení na pokusu zule. Následně je na bránku, pokusu dva body, čemu se připravuje. Ale furt teďka zodpovědně! Vytuková spojka, číslo 10, Jan Kolá. Furt do toho šlapě! Jan Kolář byl úspěšný, dosáhl dvou bodů, stoupil na branku po pětce a zvýšil vedení ostrů na 7:0. To vše v 21. minutě prvního poločasu. Pomalu! Pojďte být aktivní! Přestali byste být aktivní, pojďte na tom pracovat! Bravo! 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 Bravo!
super obrana, Píďo! Dobrá obrana, Rimi, na nový! Díky, Rimi, dobrý, nemá. Dobrý. Jirko, Kelen? Dobrý. Naber, teď bývá. Jo, hraj! Jo, hraj!
Chybě! Čekej, co? Kokoke, pojď ty! Halo, nevidím. Vlnej! Vlnej! Máme zde první dnešní výsledek utkání. Výškov, Mansfield Říčany, a kdo pak vyhrál? Výškov 13-3. Blahopřejmě, Hanáci. Máš mi dát sobě na Vito oranžovou vestu. A já jsem jí dal tomu Pavlovi, protože už na něj nevyspěla, já jsem si vzal tohle. Takovýhle Vítkový ten zvodu mi tam já nebudu. Tak jste jde jednou, tak to budu já nevět, že to odejká, to můžu vidět za kvůli. Lín pro domácí, Vítězslav do sebe. Buďte přivázaní! Soumej, Mariane! Hlavý prát. Hej! Hej! Pojď, pojď ti, Jany, pojď! Běž tam, běž tam, běž ale! A jsme tady, ale body! Pěkně jako fuál a vazují domácí. Vyskáčem, jo, vyskáčem, pojďte, kluci. Frantodí!
jsem z Rozhodský. Vymýšlejte! Přicházejí v páté minutě prvního poločasu. 0-7. Podpora z hloubky! Zlín,
Ano, zjevně. Okay. Kresníkov na hosti. Pracujte si! Trestně jako kuál. Pouštěj to ven! 40. minuta prvního poločasu. Stále stav 0 u 7. Stáhně se, Honzo! Hlavní pan rozhodčí, pan Tůma, ukončil první poločas, první poločí hosti. A proto Dragon do toho. V druhé minutě dostali domácí hráči poprvé 5 bodů. Autorem 5 bodů je hráč číslo 14 Martin Beránek. Následně kop na branku, pokus ve dva vody. Vítězslav do sedla. Takže Vítězslav do sedla. Autorem dvou bodů, kopek na bránku po světě. A tím je koronávání na 7-7. Nemůžou vám procházet středem, to prostě nejde. Hlavně Martin Beránek, autor těch bodů a následního kopu. Je to 0-0, tak za 5. Uslumujte, doma, říkejte si, komunikace! Levo, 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 levo
Jdi tam ho! Červená, pojď! Červená, pojď! Mimo! Vítěz! Maka rukama! Hakej! Čeho! Jasno! Pojďo! Pomalý, jak se hrajete ten! Ale dobře! Ale líp, skáč, jo! Pravte trošku, dobrý! Že ten má ještě to! Prasu, už nenahrávej! Jdi rovně! Michale, jo? Michale? Takže jsou jediný, choler, široký. Ale jdu zadu. Stop. Pavel, tři prasu, dvě minuty. Jo. To stejně nedohoním. Chceš, jak chceš. To na to stejně nedohoním. Ale jo. Jdem, jdem, jdem! Jo! Jo! Hezký stavě! Jdeme! Teď se soustředíme! Levo na rodiče, levo na rodo! Vstupujou, vole, vstupujou! Začil kolmo! Jako štíle! Nemají. Pozor na to. Pojďte, pojďte. Vy nevíte. Hezky,
Baráku, když vidíš, je dobrý, jo? Důležitější tak. Vem. Ještě chlapi! Pozor! Marťa z Baka, jo? Ještě pozor tady! Pojď. Jo, Pět, sedm. Nahoru, Dobře. Dva, čtyři, pět! Kili, lifty map! Lifty map! Pavle, první spůj! Píči! Vždycky píči, vůj! Hej! Pojď nahoru! Pravá, píčo! Hej, letí! Nohy! Honzo! Kolem! Honzo! Ať skládaj za nohy, jak můžu skládat za vrček tichy! Hrací plochu. Vole, teď to je všechno, vole, raso za vrček. To hráčí 117. Jiří Smrček. Trestný kop na hosty, vítěz do sedla. Vítěz do sedla, je úspěšný realizátor trestného kopu. Tím docela pro domácí 3 bodů a domácí mají 53 metry vedení 10-7. Autorem 3 bodů vítězka Kratila. Pojďte, pojďte, mluvíme! Pojďte s námi! Jena! Pojďte na výhle! Pojďte! Pojď!
Rovně! Ty zop! Rovně! Sáňu! Sáňu, jdi tam, Sáňu, jdi tam! Lukáš! Nohy! Padli z brány! Jem! Tak.
Hezký boulej. Dobrý, Míťo, dejkej. Jasně. A pojďte s námi, teďko hrátu. Pojďte tady 10, hej. Dovoj došle, červená. Máme my, Tome? Pávka má, jeden. Proše, dovoj došle. Dovoj došle. Dovoj došle. Co? Ty, tady odpočíváš, a pak tady hodíš. Víte ono. Výskne, okamžitě si mě připravit. Hakej, hakej. Ako honíš? Vodu. Hrajeme, to je různé, ty vole. Já jsem super. Jo, jdu. Z naší strany, kurva, ne? Nic víc, teď. No to nejsme! Matěj, Raso, pojď do hry! Jdeme, pojď, jdeme, jdeme! To nejsme na tom hřišti! Klidu, jednoduše, bavit se ti! Tak na gol! Jdeme, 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 jdeme! Ale Livone, ale on tam... Goli, kuči! To bylo obráceně, kurče. No, je to v pohodě. Takže nakonec a vidíte... Zadní lajna, Hladoš! ...prostý kov na domácí. Pokud se přihodím, tak to já mám. Honzi, Honzi. Rozhodčí chce do Bobra. Cože? Jo, bojím, ne? Yeah.
kluci, jo, ty tam s vodou, voda. Pojďte! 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 Pojďte!
práce, pojďte, jdeme do bodu! Hradíšku, ještě chvilku, jo? Osm, pět, jedna, sedm, pět, dva! Vítěvi! Dragon do toho. Domácí znamená mlín pro domácí. A druhý vítěz tam do sedla. Domácí. 75. minuta 10:07. Dragon do toho.
7 minuta. 10:07. Hop!
Vracejte se na 10! Klidu! Pojďte hrát! Na prostředky! Bráno! Vyskáčem! Jeden brno, jeden! Hadří domácí! Pokládají domácí 5 bodů, tím se ujímají vedení 15-14. Klasická akce domácího roje. Bravo, hoši. A kdo byl autorem? Neříkejte, že pan Smrči. Lukáši, kdo to byl, nevíš? Následuje kop na branku, pokus na 2 body. Jede, kde Bobira? Jede, Vadeč. 3 minuty. 3 minuty. Kto to? Kto přibijeme, na jejich půlce přibijeme. Co? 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 Já jsem zapomněl. Gól! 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 Komunikujem! Aktivně! Autorem 5 bodů domácí. Zkusíme na bráně! Lukáši, pojď, pojď! Autorem 5 bodů domácí vyhráčí konsum Tomáš Luka. Jíďte svoje hodinky, které rozhodují a každou chvíli skončí utkání. Postav to! Pojď!
Vítězí 15-14.